Vítám vás pri sledovaní ďalšej časti relácie Značka osobne, kde si pozývam zaujímavé osobnosti so silnou osobnou značkou. Takou rozhodne je moja dnešná hostka, ktorou je Vendula Picingerová. Je to prezidentka nadačného fondu Kapky nádeje. Čo ja stretávam ľudí, tak jedni ju milujú a druhí nenávidia. Ja som zvedavá, kam sa pripojíte vy po dnešnom rozhovore, ale ešte predtým sa pozrieme, aký drink pre ňu pripravili v Monkey Bar Prague ako výrazy osobnej značky. Tak nech sa páči, poďte sa pozrieť spolu so mnou. Vendulo, vítajte. Na zdravie. Na zdravie. Tak čo hovoríte? Jo. Já mám ráda míchané drinky, ale mě to připomíná drink Maskaumil, kde je vodka a zázvor. A tohle to je ještě trošičku kyselější, mě to chutná. Výborně. Máte dobré chuťové bunky, protože... To je mám úplně rozmlácený chřipkou, takže to by ještě bylo, jako kdyby to tak nebylo, ještě lepší určitě. Jste mohli chodit na nějaké degustačné soutěže potom. Je to by mě zničilo. je pravda, že by to bylo asi namáhavé. Tak já možná, že aj pre divákov povím, že aké je tam zloženie, povedali jste skoro přesně. Vodka, citronová šťava, sour soup a zázvorové pivo. No tak to je Maskaumil. To je složený Maskaumil a tady to přemenovali, tady se to jmenuje jinak. Teraz mi nepovedali úplně, jaké je zložené, jakože jak se to bylo. Maskaumil to byl nápoj císaře Mikuláše. Ale. Takže až ze staré Rusy. A v Němeci tam mají nějakou takovou podobnost, nebo tak to vypráví. Já myslím, jo, chutná mi to skoro stejně. I samozřejmě mi to evokuje to Rusko, protože tam hodně ledu v tom. No a vlastně to zložení, které máte rádi, je tam určitá svěžost, ale aj zároveň za mě ten zázvor je v podstatě taky výnimočný svojou chuťou. Vnímáte to aj vy, lebo je to výraz... Já mám zázvor ráda. Já si třeba frešuju zázvor nebo si kupuju frešovaný zázvor, dávám si ho třeba jenom se zalívám horkou vodou. Takže jako ta zázvorová chuť je mi velice příjemná a samozřejmě je to ještě samý vitamín. A s vodkou dvojnásob. Přesně tak, tak to je jakože na vitamíny teraz na zimu. Akú vnímate prípadne vlastne to zloženie, jednak to máte radi, sme v relácii o osobnej značke, čo vaše meno a vlastne nejaké pripodobnenie. Vnímate tam medzi možno, že nejakými ingrediencami niečo, čo vyjadruje vás? Nejakú špecifickosť? Takže to zadání bylo drink na míru. Pochopila jsem to správne. Že to je tak, jak vás vidia. To jsem měla toho císaře Mikuláše vynechat teda. Preto jsem se vysloveně pýtala, že ti tam vidíte podobnost. A on byl vlastně měkej ve výsledku, si myslím. Což já jsem taky. Takže asi tenhle ten drink na první dobrou, tím, že je tam ten zázvor, tak s vodkou tak vypadá ostře, ale nebude tak působit. Jejda, tak to je podle mě pěkné připodobnění. A vy myslíte, že vás takto i vnímají ľudia? Že asi jako... určitě, když potom mě lidi potkají osobně, tak mi si řeknu, vypadá to strašně přísně, ale vlastně tak to není. Mm-hmm. Ale já se zapřísně, já mně přijde, že se pořád směju, ale ono to možná třeba tak ani není. Jo, to je možná jenom můj subjektivní dojem, že jsem usmívavý člověk, mám ráda humor, asi jsem někdy i cynická, ale já si myslím, že vzhledem k tomu, jaký život žiju, tak asi na to možná mám někdy i právo být trošku cynická. A mám ráda ve svém životě veselý lidi, mám ráda chytrost, mám ráda odlehčení. A asi to jsou věci, které člověk podvědomně vlastně vyhledává, protože jsou mu příjemný.
A napriek tomu, že sú to všetko také ako pozitívne kvality, také v slovenčine na to výraz jašivé, že také veľmi živé, prečo sa to potom deje, že ľudia majú z vás ten ostrý moment, akože, ako pocit? Myslíte si, že to troška... On sa potom rozpustí. Jasne, jak toto lát, ktorý sa rozpustí po pol hodinke u nás, že? Tak myslíte si, že to troška urobili aj tie médiá, že čo sa o vás popísalo, že mohol to byť aj tento aspekt, alebo tak, všeobecne sa vám to stáva aj v živote? Jako... Určite, protože ono to vlastně na začátku nebylo úplně jednoduché. Já jsem byla hodně mladá, když jsem začala žít se svým prvním mužem, mě bylo 20, a vlastně jsem se dostala do společnosti, která mě neuměla a nechtěla přijmout. Mm-hmm. Byla jsem pro ně mladá, tím pádem bez zkušeností, bez rozumu. Byla jsem asi podle nich možná chtivá, ale já jsem člověk chtivej. A já jsem člověk chtivej po informacích, po vědění. A to všechno si musí každý rozkódovat, až když vás pozná. A takže jsem měla hodně probrečených nocí do polštáře, nicméně vlastně jsem s tím muži nechtěla udělat ostudu, tak jsem se k tomu všemu nějak postavila a já si myslím, že dneska je 50 a ten, kdo vás chce vidět jako průkopníka za to kopek, ten to tak bude vidět dál a ten, kdo vás chce vidět člověka, který v životě se uměl sám o sebe postarat a který něco dokázal, tak se na to dívá jinou optikou. Čo vám pomohlo v čase, keď viete, že není o vás niečo pravda a ľudia vás nejako vnímajú. Teraz opomeňme tie médiá, ale v bežnom kontakte, to je to, čo vás nechceli prijať ako ľudia. Jak si sa sporiadali s tým? Moja babička vždycky říkala, že není človek ten, aby sa zalíbil lidem všem. A tak to v živote je. No pretože přece nebudete dělat PR-ovou kampaň proto, že nejste, co si nějaký lidi myslej. Ty lidi si to chtějí myslet, protože to je pro ně tak jednodušší. Ano. Proč by to jako mělo fungovat naopak? Je to pro ně tak jednodušší a mým úkolem na tom světě, už jsem pochopila, není někoho přesvědčovat o opaku. Mně ještě potom těžší, keď nejste zodpovědná iba za svoje jméno, ale i za to jméno vlastně partnera pravého, že keď jste hovorili, že nechceli jste zklamat, alebo jako působit, jako se to potom dá zvládnout? Když si to vlastně úplně otočíte, jako z druhé strany, můj první muž Karel Svoboda byl to chytrý člověk, byl to geniální skladatel a na druhé straně to byl tak jenom člověk a manžel, partner, otec. A vlastně to, co ty lidi někdy smýšlejí o vás, tak si vlastně potažmo myslejí o něm. Protože proč on by si vybíral někoho, kdo mu nesedí, kdo mu nelahodí, koho nemá rád, kdo pro něj není chytrý, s kým se nemá o čem bavit, proč by to dělal? A proč já na druhou stranu bych si myslela, proč bych to dělala pro slávu nebo pro zisk, když žádné peníze na světě vám nestojí za to slovo, který prostě my všichni vnímáme, čím jsme starší, daleko víc, a to slovo je čas. Protože jsme na tom světě jenom jednou a kolik by byl honorář za hodinu utrpení s někým, koho nemáte rád? To je přece nesmysl. To je veru. Ja si tak hovorím, že ste jedna z osôb, o ktorej vnímam takú rozpoltenosť u ľudí. Že keď poviem vaše meno, tak sú to buď že wow, skvelé, alebo potom, že preboha. No ja hodne polarizujú, hodne vymezujú tie lidi, že mě buď to milujú, nebo nenávidí. No. A to asi tak je, pretože kdybych neměla svoj vlastný názor a nebyla taková, jaká jsem, tak jste vlastně každému jedno. Je to, co jste povedali, skvěle, protože mi přijde za to, že jste autentická, originálna, tak to má možnost vymezit těch lidí, ale když jste v také šedí, a chcete se přizpůsobit. A ještě jsem jako hodně životaschopná, protože přes veškerý karamboly a všechno, tak jsem to všechno přežila, vždycky jsem se nějakým způsobem zvedla. Jako tak už jiní čekali, tak už leží, ale no, tak nebylo. A v někom to jako způsobuje vlastně zlost, no. Tak to jako je, ale to je zase určitě osobní otázka toho člověka, jaký měl život, jak se zachoval. Mm-hmm. Nikdo nedělá nic, si myslím, jako jen tak, pokud nejste psychopat, jo, ale dělá to z nějakého popudu, ten člověk. Dělá to pro něco. Já nevím, třeba někdo, nedopad vztah, nebo
má špatný život, tak potom vám bude taky druhým slovem, to můžeme nazvat závist, tak vás může vlastně za tohleto očarňovat, ale většinou je to takhle jednoduchý strašně. Ta života schopnost kde se berie? Asi jsem se takhle narodila, jsem takhle byla asi vychovaná, moje babička byla silná žena, moje máma byla silná žena a já jsem jimi byla vychována, takže asi samozřejmě to je z části genetika. Co je pro vás silná žena? Jaké má kvality? Co to, nemůžu říct, abych to řekla prostě, to asi úplně... to asi úplně není na pořadu dne, tak bych jako to o tom pojednala sofistikovaněji. Prostě jsou situace v životě, kdy je musíte zanalyzovat prostě takovým způsobem, že se z nich nesmíte zbláznit. Že jenom vlastně rozum a víra v lepší budoucnost a v lásku taky si myslím hodně. Jo. Pro mě znamená, a vždycky jsem se takhle chovala. A vlastně jsem vždycky v tom byla taková jako mile naivní, ale v podstatě mi to vždycky vyšlo, aspoň na nějaký úsek. Vy jste vlastně vzpomínali v jednom rozhovore, že jste jako taká emočná, alebo že ta citlivost tam je jako poměrně jako zjavná. A já se chcem spýtať, je na to priestor dnešné společnosti ukazovat? Já jsem teďka, měli jsme na Slovensku koncert Prekvapku nádě, už na Slovensku vlastně máme 12 let. Teďka to příště tak bude rokem 13. A jsem měla v polovině toho pořadu řeč, já jsem se doma jasně půlku probrečela. A tak to říkám doma, to říkám tchýni a říkám, tak to je strašný, já už jak mluvím o věcech a vlastně brečím. A ona říká, proč se za to vlastně stydíš, jako ukázat emoci. Emoce je negativní i pozitivní i melancholická. Emoce můžou být jakýkoliv v podstatě. Já si myslím, že asi člověk odhalí svoji lidskost, ale za to se nikdy nesmíme stydět. To je právě to, o čem jsem mluvil na začátku. Jo. Proč vy mluvíte o tom, že s vámi něco v životě stalo? Pro zkušenosti druhých lidí? Proč jste schopná mluvit o tom, že vám umřelo dítě? Proč jste schopná jako mluvit o tomhletom a o tomhletom? Já si myslím, že lidi by měli dávat najevo svoje emoce a měli by o věcech mluvit. Protože teďka se o věcech třeba moc nemluví, nějaké věci jsou ve společnosti vlastně v podstatě tabuizovaný, jsou tabu. A potom vlastně tabu i psychický zdraví dětí a všechny tyhle ty věci, které jsou prostě důležitý. A je to jenom proto, že někdo něco drží doma pod pokličkou. Proč? Presne, jak hovoríte o tom psychickom zdraví, my sa aspoň opravte, ak sa milím, ale v Skapovo nádeje vlastne chystáte takú záhradu. My tu záhradu už máme postavenou. My sme ji teda postavili, to terapeutická záhrada v Pražské Motole. Si z nákladu, nakonec to bylo 6 milionů korun. Takže ta záhrada už stojí a je nádherná. A tam děti můžou samozřejmě s těma terapeutama pořádat ty terapie, můžou tam jít s rodinou, s kamarádem. Vlastně to takový, že nejsou zavřený v nějakém pavilonu a já jsem za to moc ráda, že se nám to podařilo docela v krátkém časovém rozpětí. Pardon. A čo vlastně jinak, okrem toho, na čom ještě pracujete? Mi přijde vlastně kapka naděje, že má toľko vlastně agendy, že to asi musí pohocovat na full time. Je to všetko, tak já mám samozřejmě svůj tým dobrých lidí. Takže pro mě to není úplně, že bych šla do práce ráno, přišla večer, ani to nejde s tím dvouletým dítětem. Ale my, krom toho, že obsluhujeme více než 50 nemocnic v celé České republice, tak je to samozřejmě tenhle ten psychosociální program, banka, vlastně kostní dřeně a tak dále, a tak dále. Těch projektů je hodně. Ale čím dál tím víc vlastně se to všechno vztahuje k té psychice, protože to je, si myslím, teďka takový téma, kde nejsou lékaři, nejsou prostory, nejsou kapacity. Prostě si myslím, že to je bohužel takovej výbuch, který bude do budoucnosti. No. Že tohle to není vyřešené. A vy se jako staráte o svou psychiku? Psychohygienu. Jednoduchý by bylo, kdybych řekla, že mám psychohygienu tady v tom kalíšku. Jo. Tak to si myslím, že není cesta na dlouhou trať, ale i já sama jsem měla psychologa, když jsem se rozváděla, tak a mezi tím se ptal z něho můj kamarád a vždycky, když to potřebuji, se cítím, anebo jen tak vlastně, tak jdeme spolu třeba na oběd nebo na večeři a povídáme si, já vždycky tam tady jdu úplně, kdybych lítala, mi řekne, jak jsem úžasná, že já musím už odejít, ale i každý si myslím, že to potřebuje vlastně někomu otevřít svoji duši, srdce. A není to vždycky jednoduchý, aby se člověk dobral toho, kde nějaké věci vznikají.
Jednak je otvorenie sa ako svojej duše takto v intimnom prostredí, keď máme akože nejakého takého parťaka, ale vrátim sa ešte k tomu, čo ste hovorili, že vedieť sa ukázať so svojimi pocitmi a ukázať pravdivosť je, riskujete zranenie. Nikdy akože svoje osobné, že otvoríte sa niekde, kde možno, že prekročíte svoje hranice. Vedeli jasne, ste to kalibrovať? Jasne, ale to sú vlastne imaginární hranice. To sú vlastne hranice u ľudí, ktorí vy neznáte. Horší je, když se vám to stane intimně, když vlastně vás někdo zraní jako napřímo. To si myslím, že je určitě daleko horší. Ale já jsem v tomhletom, jako ještěrka, mě vždycky dorostá ocas. Mm-hmm. To je skvělé. Víte čo, že vlastně taká metamorfóza, že se vlastně znova tak jako obnovíte. To tak bylo vždycky, těž to je ta životaschopnost. Asi. A to je obdivuhodné, protože vedieť vlastne komunikovať pravdivo na vonok, bez toho, lebo podľa mňa ľudia si hodne dávajú hranice a kalibrujú, čo hovoria. A neko, no, že nekritizujem to. A potom ale... ako spousta ľudí na to má agentúry a ja neviem, co ano. Všechno. Myslím si, že i je teďka u nás vlastne sme pred voľbou prezidenta v Čechách. U vás vlastne padla vláda, že jo? Áno, áno. A takže všichni, my nechceme prezidentku, jako je na Slovensku, my chceme tamhle to, my nechceme tohohle toho, pak se zase tenhle ten odkope, pak zjistíte, že někdo nemá základní znalosti, pak zase zjistíte, že někdo byl prostě ve straně. Vlastně je hrozný, když si uvědomujete, že byste volili prezidenta, že byste vlastně volili menší zlo mezi kandidátama, že nevolíte personu, ale že volíte menší zlo, kdo vám bude méně vadit. Co to je za volbu? A proto chci říct, že všichni asi ty kandidáti, ne asi úplně všichni, mají nějakou agenturu, která jim vlastně řídí PR. Ano. A to si myslím, že je ta chyba. Proč to nejsou oni? Proč teda, tak já teďka budu dělat teda kampaň s dítětem, aby to bylo všem jasný, že jsem dobrá matka, nebo já teďka budu dělat teda kampaň tady, protože prostě to jsou jako, myslím si, že to jsou nějaký profesionální rady, určitě i zkušených lidí, kteří šlapou v PR-u leta, ale myslím si, že teda v tomhletom je vždycky nejlepší pravda. No to určitě. A vy jste nemali nikdy jako PR agentu? My máme v kapce PR agenturu, že když jsou nějaké tiskové konference nebo tak, jako co se týče profesních věcí, ale ne, neměla jsem nikdy. A vlastně jako vnímáte... Ani stylistu, ani osobního sekretáře. Takže máte taky dobrý vkus. A není aj vlastně aj vzhled součástí toho osobné značky, osobného asi brandu? Asi určitě je, jakože vás předělají nejdřív a potom. Ale já si myslím, že tohle to všechno je, že si můžete pomoct, ale nějak jako přirozeně. Prostě mně to přijde, když vám někdo říká vlastně, co máte dělat, tak to nejste přece vy. No to určitě. A vy, jak to cítíte, vlastně, vy jste takto přišli dneska oblečená, je to, a s čo jsme se bavili, tak je to to, čo máte rada. Pomáhala, jakože nikdy jste nedali nějaké rady nějakého stylistu? Někdy třeba, když jsme měli koncert, tak mi stylista přinesl na ramínku šaty, protože já říkám, tady mám čas jako nikam. A pak mám kamarádku Táňu Kovaříkovou nebo Osman Lafitu, který mi ušiju šaty, jaký chci, nebo jaký bych asi si představovala. Ale já tyhle ty věci jsou prostě takový jako osobitý, no. Že i to, co si myslím, že to, co máte v sobě, i na sebe to vyjadřuje všechno, jako tu vaši osobnost. No, veď právě. Asi byste koukala, kdybych jsem přišla v crop topu. Jsem myslela, že jde povědět v kroji najprv. A v kroji taky možná. No, to by mě troška překvapilo, no. To přiznávám, že to by jsem asi nečekala. Samozřejmě bavorským. Přesně. A čo byste jinak boli radí, keby vlastně se s vaším jménem něslo. Nehovorím, že aj teraz, ale keď se povie vaše jméno, čím by si chceli, aby si vás asi primárně myslím spomenuli? Myslím si, že už převážně většině je to asi pomoc, že si každý představí pod tím kapku naděje. A asi bych byla ráda, aby to tak zůstalo. Ale ono, vždycky budou lidi, to je jedno, kdo to je, prostě vždycky budou lidi, kteří vlastně budou vyjadřovat nějaký negativní emoce nebo nějaký svůj světový názor. Tak to prostě je. Osobní značka, co je to osobní značka? Osobní značka u nás v Čechách, si myslím, že byl Masaryk, Václav Havel, Karel Gott a spousta vědců prostě a lidí, na který se dávno zapomnělo. Keď si někoho vážíte, a toto si povedali, že jsou osobné značky jako pojmy, čo jsou to? Aké hodnoty si vyvážíte? Já si vážím hodně pravdy,
A vážím si, to vždycky říká moje máma, ty jsi pravdař, ty prostě neříkej to už. Jako. A mi říká, ty ztroskotáš na tom životě, tak to víte, že jsem xkrát na tom ztroskotala, ale xkrát ne. A vážím si lásky plných lidí a vážím si, když má někdo úctu a obětavost. Úctu a obětavost. Proč právě to? Protože to není... Dnes si myslím, že to není úplně dnes denní norma. Není to obyčejná běžná norma, to, že někdo pro vás něco udělá, že je obětavej, anebo že se k vám chová s úctou. Já jsem dneska dělala ráno rozhovor a byla jsem v jednom velkém vydavatelství a tam jsou ty velký open spacey, ty otevřené kanceláře a lidi chodí po chodbách a tam jdete a tam ani nikdo nepozdraví. To je. A vlastně si úplně vyrušíte, vylekáte ty lidi, že jim řeknete dobrý den, ještě schválně hezky na hlas. Takže je to zvláštní, že už vlastně se nám jako lidem začíná zdát, že pozdrav je vzácnej. Tak to už je podle mě asi nedaleko za hranicou v tomto smere. Není to aj vašou, akože ja si myslím, ako súhlasím s vami, že sme odosobnenejší, ako to bolo niekedy, ale nie je to aj pre vašu osobnosť, pre tú vašu povahu, ktorá je otvorená, ktorá je kontaktná, niečo, že čím sa potom aj pre ľudí vymykáte? To neviem, ako ja som v sobotu bola na trhu v Říčanech a stála som ve fronte na maso a pred mnou stála taková pani a to som sa dozvedela, že má hotel na Sri Lance, že je perfektní, že bych tam chtěla jet, takže som si popovídala s pani ve fronte na maso. Asi možná se můžu někomu zdát pošahaná, že se jako normálně povídám s lidma, vlastně, který neznám. Ale já si myslím, že veškerý lidstvo a taky o kontaktu. Že to prostě by tak mělo být. Jo. A ne držet v ruce mobil, když ho taky často držím. Je to taká člověčina, která podle mě... No a protože lidi myslí, že nejste normální. Ale že jste moc, hej, potom. Ale to jsou tak ako... samozřejmě nechodím po chodníku a netrpím samomluvou, to ne, ale... Jasne, že se prihovárate, že jak se ľudia, tak to verím. Ale vy jste celkom otvorená vzdělání súkromných věcí, to vám, jako jedna věc je, že někteří se vyhraní, bavíme se iba o práci, ale vy častokrát vzděláte naozaj, aj ten váš príbeh so současným partnerom byl poměrně otvorený. Například? No, ako jste se vlastně zoznámili? Hej, že, my jsme se znali od jeho 9 let a no, na tom není nic tajného, jako, nebo 7 možná bylo klukovi. No, na tom není nic tajného, je to syn mojí kamarádky a tak tomu jako náhoda chtěla. Proč budete něco zase jako neříkat nebo maskovat, než na to někdo přijde a pak z toho bude senzace? Proč? Ano, jako já jsem za váš přístup, ale mě vždycky ho často vidím v tomto, že spojím, no, že... Mohla bych samozřejmě vyprávět nějakou, jako, nějakou báchorku, ale pak prostě... A to se stává lidem, že pak občas vás lidi potkají, který vás nevidí, jak to je. A hele, lež má krátké nohy. A hlavně, kdo chce lhát, tak se musí mít strašně dobrou paměť. Jako, a to já úplně nikdy nemám. To je pravda. To je pravda, že třeba si potom pamětat, že čo kde hovoríte, jinak vás zachytají. Myslíte si, že... A teraz vás nechcem dotknout, ale jakože s tím, co se týká věku, troška razíte aj takovou cestu inspirace pro mnoha ženy, čo já vnímám, protože máme projekt moje kamarádky Černovlásky po 50 a mají podcasty s touto témou a vlastně prinášajú tam vůbec to, že ženy chcou být jako krásné, jsou aktivné, chcou sdělat svoje zkušenosti a nedostávají úplně priestor. Ne, že... Jako myslíte tím, že už někdo, že mu není 30 nebo 20, ano, ano, takže... Vysloveně takto, že jich beru, že jsou jako... Že je vyřízený. Ano. A jsme z toho vlastně troška šokované, proto je tu aj z její strany, jako, alebo z oboch, jsou to dvě dámy, jako iniciativa, aby k tomu vědlo. Vy jste se s tím už jakože stretli, alebo hele, tím, že jako... To má asi, tohle to má asi určitě jako dva póly. Jsou ženský a jsou tady i v biznise, který jsou stejně starý jako já a dělají, že jen 30, což si myslím, že není úplně fajn. Protože být za diblíka a právě chodit v tom crop topu a dělat, že uběhnu 15 km denně, je blbost. Vlastně, to lepší v tom kroji. A potom samozřejmě, jako když vám chybí vepředu 4 zuby, tak to taky nevypadá, to taky úplně nevypadá dobře. A já si myslím, že každý věk má svoje. A pravda je, že to hodně dělají chlapi tohleto. Jo. Že to hodně dělají chlapi, že ženská, jak už jako jí není... nevím, kolik je to z nás ta míra, kolik je to měřítko, tak je vlastně nezajímavá, ale to úplně není pravda. A prostě tady si myslím, že to jde dobře vysvětlit na
na modelu matka a dcera. Matka by chtěla mít tělo svojí dcery a svůj mozek. Ale v tom ten Pán Bůh prostě to vymyslel dobře, že to tak nejde. A v podstatě každý svažuje pro tu svoji věkovou tak kategorii a někdo třeba pro něj jsou sexy věci jiný. Je to prostě opravdu, kolik máte vůní na světě, kolik máte barev. Prostě jako, jo? A tak si myslím, že to je i s lidma. Jo? Takže ženská po 50, jsem zvědavá, co budu říkat, že mi bude 70, prosím vás. Jo? Ale ženská po 50, proč ne? Prostě já si myslím, že každý má nárok. Samozřejmě to je, určitě teďka mi říkala kamarádka, ty je 53, a říkala mi, tyjo, kdyby mě zaměstnali, že jo, to je strašný vlastně. A když si říkáte, že se pohybuje vlastně ve vaší kategorii, já se nedokážu představit, že já jsem dneska byla osoba samostatně výdělečně činná. Takže já se nedokážu představit, kdybych teďka někam šla, aby mě zaměstnali. To je pravda, že já mám těžkou zkušenost. Já mám prostě, já nemám tuhle tu zkušenost, jo. Ale myslím si, že to není jednoduchý. A pak zase vidíte, jsem teďka viděla paní, kterou jsem pozorovala, jak pracovala, bylo jí asi 46 let, což byla, jako, a přišlo mi, že jí 60, jo. Víte, to je prostě každý, jak je na tom fyzicky, každý prostě, co umí. Někdo je obratný, já nevím, v 90 letech vám vypočítá 4 rovnice a někdo prostě ve 30 letech neví nic. Jo, to je... Je to relativní. Je to prostě strašně relativní, jo. Ale jako, aby my jsme se jako ženy škatulkovali do toho teda jakože po 50. No a co? Ano, je tam zbytočně daný mantinel, určitě mentální. Samozřejmě, bohužel. Bohužel to je Pán Bůh samozřejmě k nám méně milostivý než k chlapům, že jo. Ty svému bílou košili, voholej se a vypadají o 10 let mladší. No, kdežto zemská přitažlivost a jiné věci nám dal Pán Bůh takové věci na tělo, že prostě je to trošku jako někdy problematický, ale ono to zase není úplně všechno, jo. Protože ten zevnějšek by vám měl souhlasit vlastně s tím vnitřkem. A já si myslím, že to jsou i častý zákaznice plastických klinik a teďka nechci vůbec jako o tom mluvit nějak špatně, protože všichni vždycky někam jdeme. Že to vlastně nesouladí s tím, že jako mnohdy se stává, že ta žena si myslí, že když změní něco na svém designu, tak to změní vevnitř, ale to v tom není. To je o tom smíření, o té lásce, to je o těchto těch věcech. Jo? To není o tom, že se nechám našít třetí prso. Prostě jako tak to nefunguje. Že? Presne tak. I keď viete, čo hovorí sa, že aj vystavovaním sa dlhodobému vonkajšiemu vplyvu, keď dlhodobo sa budem starať o seba aspoň zvonka, tak môže to napomôcť vlastne aj tomu vnútornému pocitu. Ale... To by mňa zajímalo, jak ako. No, že napríklad sa necítim dobre, ale začnem sa viac starať o seba. Rozumiete, že začnem sa upravovať. No jo, ale starať sa o sebe není to upravovať sa. To je veľký rozdíl. Ako. Víš sa, žena upravuje proste tak, jak to není, anebo když se žena stará, to se staráme. Doufám, že jako u nás ženy, myslím, že na Slovensku u vás se ženy starají více nežli u nás v Čechách ženy. A to je to, já nevím, že třeba cvičíte pro zdraví, ano, že jdete na kosmetiku, že máte čistý boty. Prostě. Ano, trváš. Jo, ano. Tak tohle to všechno, ale to je něco jiného, než když chcete změnit svůj zevnějšek. Rozumím, že vy to myslíte jako větším zásahem. Ano, ta úprava. Protože prostě to... Ano, je to rozdíl potom. Nebo prostě jsou věci v životě. A pak vždycky každý říká, moje mládí, neutíkej. To je prostě, to jsou věci, které nemůžete změnit. Můžete jim pomoct, můžete vypadat jako ráno, že jste se dobře vyspala. Ano. Ale to je všechno. Já se vás ještě spýtám, my jsme se spolu bavili před tím, jak jsme začali natáčet, že teda, že jste chystali oblek myslivce. Jo, můj manžel. Ano, ale teda má překvapilo, že vtipy, všechny vtipy o myslivcích jsou pravda, vám chci říct. Můj manžel je rok a půl myslivec a všechny vtipy se bohužel zakládají na pravdě a o myslivcových ženách taky. Takže včera jsem uklidila celý barák a přistála mi na večer na pultě v kuchyni 6 kg jelených jater. Perfektní, tekla z toho krev. Super, super. Bylo to bezvadný a manžel říká, bylo by perfektní, kdyby si udělala všem k Vánocům jelení paštiku. A co jste povedali? Protože nemám co dělat. Tak zítra budu dělat jelení paštiku. Jsem na to sama zvědavá. Nicméně, jo, jako mě, jenomže do lesa nechodím teďka, protože na to nemám čas, protože mám dvouletýho kluka, takže když jde manžel někam, tak jde většinou sám. A chodí tak v nějakém mysleckém spolku,
Tak jako já si myslím, že mezi chlapama, že mě tam ani moc nechtějí. Ještě jsem se aj pýtat, že vlastně, či byste tam neboli unikátná, vlastně jediná. Ne, já si myslím, že jsou ženy myslivci a proč ne. Mně se líbí ta uniforma samozřejmě, že. Je mi to jasné, já bych všechno dělala kvůli uniformám, já bych mohla být třeba letec, jako, nebo letuška, jasný. Nebo něco, bych mě uniformu měla. Já bych byla i policajtka, mně by to bylo jedno, mně se prostě líbí uniformy. Můj táta byl voják, že, tak je to možná taková nějaká uchylka z dětství. Víte, že já je nemusím mít oblečené, ale jsou právě taky, co lidé při mně, jako v uniformách. Nebo pak můžete jít do těch erotických potřeb, že to jsou jiné uniformy. Ano, to už je úplně jiná záležitost. Jak jste se vůbec dostali, jakože u nás je to jako po slovensky je to polovník. Polovník. Takže polovnictvu, myslivectvu. A víte, že poprvé byl můj manžel na Slovensku se někde na to kouknout, protože že můj bývalý kolega ředitel nemocnice na Kramároch, Dan Žitňan, tak je myslivec. Takže poprvé vlastně se byl manžel podívat tam. Zjistili, že to je perfektní, že tam pálenka a všechno, že tam funguje. A můj manžel má rád les, má rád přírodu, takže si myslím, že byl jenom krok od toho, že se tomu začne věnovat. Takže on byl ten iniciátor a vy jste se připojili? Jo, určitě, to já se vždycky někam připojím, pak se odpojím, že? Protože na to nemám čas. Ale mně přijde, že jste vlastně velmi aktivní a v cestování. Baví vás to? Je, baví mě to. Teďka na to teda jsme nějak nikde moc nebyli. Byli jsme v Albánii v létě, pak já jsem byla někde jenom s holkama. A v podstatě teďka, kdy to budete vysílat po Vánocích? Ano. Tak jsem koupila manželovi k Vánocům týden ve Skotsku. Mm-hmm. A potom jedeme to ještě, nevrát, potom jedeme ještě krom toho mysliveckého obleku. Ano. A krom toho, to je levný, jak bych mu koupila. A krom toho ještě jedeme do Afriky na Velikonoce. Tak to je skvělé. Na safari. To máte úžasnou kombinaci, to no, si myslím. Takže jdeme, takže nejdřív jako trošku tam přituhne a pak se ohřejem. Vy jste hovorili, že se vlastně rada připojíte k věciám. Co iniciujete vy? V čem jste iniciátor? Já jsem iniciátor rodinný zábavy, že jo, což není úplně populární. Co jsou to vlastně jakože různé výlety? Což rodinné? Není úplně populární a já. Tak radši nezbyš, tak by se mohli jako na výlet, že jo, jako všichni. A jasně, všechno bude, mi vždycky říká manžel. Hele, manžel vlastně má tolik svých koníčků, že je špatně připojitelný a v podstatě je dlouho v práci, takže to má takový, já si vždycky říkám, když na něj koukám, že jde jako z jednoho do druhého, a že jako kdyby to byla ženská, tak už si myslím, že se hroutí trošku, jakože hysterický, ale on to jako všechno zvládá. Jo. A teďka jsem si říkala právě, že od nového roku, protože já jsem přestala cvičit, a že od nového roku teda začnu, no. A že už nebudu jíst chleba. To je, myslím, že good kombinace. Ale možná lžu. Tak víte, co se spýtame potom po novém roku. A co cvičíte jinak? Co vás baví? Já jsem na začátku s manželem cvičila crossfit. Jenomže, jak jsem nebyla zvyklá na ty těžké váhy a na tu zátěž, já jsem nikdy necvičila. Tak mě v noci bolela ta kolena. Já jsem říkala, tak no. To mi za to vůbec nestojí. Ale vypadalo to dobře. Potom na té postavě to bylo vidět. No a teďka si říkám, že bych to ještě mohla chvíli zachránit a já mám bezvadnou trenérku, to vůbec jako by manžel věděl, tak mě zabije, takové to cvičení, jak máte ten oblek na sobě, takový ten elektrický, dostáváte šoky a je to vlastně, že jak se to jmenuje, že kdybyste vlastně cvičíte 20 minut a jako kdybyste cvičila 90 ano, minut. Ano, přesně, vím, body, dačo. Jo, ano, a vlastně ta trenérka chodí k vám domů, to je u nás taková služba, takže to je úplně perfektní. Tak to je. Tak to budete úplně teda vyzerať. No, ještě ten chleba a všechno bude dobrý. Výborně. No, povedzte nám ještě, aké aktivity vás čakají, na čem budete teraz pracovat? My teďka budeme příští rok celý připravovat dokument pro Českou televizi, který bude vlastně ve znamení dětské psychiatrie a veškeré problematiky a potom dál udružujeme veškeré projekty Kapky naděje, to znamená těch starání se o ty nemocnice, nákupy přístrojů, návštěvy nemocnic a tak dále a tak dále. Ono toho je hodně, no. A já to mám ráda. Já ráda jezdím po těch nemocnicích. A teďka vlastně tak jsem měla chřipku, tak jsem rušila dvě návštěvy na neonatologii a to jsou nedonošenci a to je právě mým, já jim nechávám šít takový ty malinký dupačky, to je takhle malinký, to je velikost 42 a vlastně oni jsou uspůsobeni na to, že tam můžou mít ty hadičky a všechno, jo. Tak mám teďka do nemocnice na Bolovku, mám 50 pro holčičky, 50 pro kluky a jako bezvadný na tom je, že ty doktorky a ty sestřičky, že jim to dáte inkubátor, který stál 600 tisíc, říkám, jo, díky. A pak vidí ty malý obličky, říká, je, tak to dáme Aničce, to dáme tohle, to Pepíčko, to dáme. Že vidíte vlastně, jak ty lidi z toho mají radost a to je fajn.
To je skvelé, to je skvelé. Inak okrem darcovstva je možné sa aj nejakým iným spôsobom do kapky zapojiť? Tak my vlastně nemáme program na dobrovolnictví, takže tak, ale tak kdyby se chtělo někomu něco uspořádat, víte, co to třeba jsou lidi, kteří mají obchod, tak říkají, dejte nám kasičku, my třeba na Vánoce, když nám lidi hází tringelty, tak my je naházíme do ty kasičky, nebo jsou další různý jiný způsoby. Máme projekt, který se jmenuje O kapku lepší, to znamená, nevím, třeba tady jsme dneska v baru, tak kdyby ten bar se rozhodnul, tak můžou mít ten drink, se třeba může jmenovat ne, když jsme sour. Sour soup, se nemusí jmenovat sour soup, může se jmenovat kapka naděje a výtěžek z toho drinku může jít na kapku naděje. Těch možností je hodně. Tak to dáme jako podnět, tuto rovno do baru. Tak to je velmi příjemné. Ďakujem. Já vám děkuju. Bylo to příjemné velmi s vámi. Já jsem se aj pýtala, protože bych se ráda zapojila do nějaké aktivity. My vás neužijeme někde, potom nebojte se. Som ráda, že som uistená takto na záver rozhovoru. Čo viac si prijať, tak to ďakujem moc krát. Mějte se krásne, ďakujem. Ďakujem. Ďakujem aj vám, že ste sledovali ďalšiu časť relácie Značka osobne. Určite nás sledujte na Apple Podcast, Google Podcast a Spotify. Pozrite si kanál Newstream. Majte sa krásne a teším sa na budúce.